Ahoj přátelé, dneska jsme na hoře svaté Kateřiny u pana Lose a máme tady předání nového lisu a nejenže ho budeme předávat dneska panu majiteli, ale ještě si ho trošku podrobněji představíme. Projdeme si krok za krokem, v čem tenhle ten lis s balíčkou je výjimečný. Důležitý u lisu je tok hmoty a tady začíná u sběrače, který je řízený. Co to vlastně znamená? Ty prsty toho sběrače máme takhle vysunutý naplno, ale když hmota přichází do zadní části, tak ty prsty nám zajedou směrem dolů, tím pádem tu hmotu to nemá snahu nějakým způsobem protahovat dolů a plynule je podávaná do rotoru. Sběrač je 2,35 široký a úplně úžasná záležitost, to, co víme, že u těch sběračů perfektně funguje také kopírace. Ta kopírace je příčná, protože je středově uložený, takže je nám schopný o nějakých 9 stupňů se naklápět levá pravá strana, což nám ve finále může na těch krajích dělat až nějakých 20 cm výškového rozdílu. Rotor o průměru 66 cm se otáčí úplně jinak, než jsme zvyklí. Ono netočí se, aby tu hmotu hnal pod sebe, ale žene ji nad sebe. A je to kvůli nožům, které jsou umístěny úplně někde jinde, ale těm se dostaneme dál. Hmotu, aby jsme byli dobře schopni naskládat do komory, tak je potřeba dostat od středu, protože samozřejmě ty řádky máme nahrnutý, jezdíme prostředkem. Takže tvar těch hvězdic nám umožňuje, že ta hmota je vlastně vytlačovaná do boku. A co mezera mezi hvězdicí, tak jeden nůž. Hlavní kouzlo a unikátnost tohohle lisu jsou nože a jejich uložení. Jestli tohle dokážete u vašeho lisu takhle snadno vyndat nože, tak bych se divil, protože s tímhletím přišel Pettinger. 32 kudel, každý nůž individuálně jištěný a ukážeme si možnosti kombinace, který nože budou v záběru. Nože, které jsou oboustranné, aby jsme si je mohli během dne otočit, tak nám umožňují teoretickou dílku řezanky něco kolem 39 mm. A pak tady máme neuvěřitelnou kombinaci a možnost, kterou řadu dáme do záběru nebo nedáme do záběru. A zase naprosto jednoduchý pohyb, kdy já si zařadím buď to jednu stranu nebo jednu řadu, po případě zase druhou řadu. Takže buď to můžu jet ob kudlu, nebo si můžu vynechat i víc nožů, a nebo jednu řadu, druhou řadu, a nebo obě dvě řady. Nejenom vysunutí toho držáku nožů je úžasně jednoduchý oproti konvenčnímu lisu, ale i samotný nůž, když chci vyndat a když ho chci otočit, prostě neexistuje nic jednoduššího a rychlejšího. Mám ho otočený v tomhle případě a zajistím otočením břídele, zandám nosník zpátky a můžu jet. Způsob nandání síťoviny, poměrně jednoduchá záležitost, aby jsme to urychlili, tak rozdělíme závit, sundáme držák a teďka už jenom bafnu tu síťovinu úplně jednoduchým způsobem. Šoupnu, nasadíme držák, přitlačím, teďka vlastně jenom dotáhnu závit a vlastně síťovinu mám v tuhle chvíli instalovanou. A samozřejmě nezapomeneme síťovinu dát mezi válce, pak už se chytne a pojede sama. Energetickou náročnost tohoto lisu nejlíp demonstruje traktor, což je čtyřválec ve 150 koních, který bez problémů se s tím bude cvičit. A ukážeme si, jak ta hmota nám tady prochází přes sběrač, přes rotor, přes nože a vstupuje ve smyslu otáčení toho balíku. Nepřekonáváme tady žádný výškový rozdíly, nelámeme tu hmotu proti smyslu otáčení, plynule nám vstupuje dovnitř. V komoře jsme vytvořili balík, ten může být o průměru 90 až 150 cm. Jak otevřeme komoru, balík nám vypadne na přepravní plošinu a
přepravní plošina nám ho přiblíží směrem k ovíječce a vyklopí na ní. Jakmile odjíždím s plošinkou, komora mi jde dolů, už můžu lisovat dál, můžu pokračovat. A plošina na ovíjení nebo ovíječka, tak tu musíme srovnat do roviny. To, co předvádíme ručně, samozřejmě je plně automatizovaný. A jakmile dáme do roviny, nebo automatika dá do roviny, takže začínáme ovíjet. Jakmile je balík ovinutej, nože nám odstřihnou poli a my ten balík odložíme na povrch louky, a to buď v pozici klasických, který balíme, anebo tady máme použitý stavěč balíků, kdy si je postavíme. Výhoda tohle systému, když je to takhle integrovaný, my můžeme už při tom ovíjení tvořit další balík v komoře a my můžeme odkládat dva balíky hned za sebou na té louce, anebo můžeme si každý jednotlivě pokládat za sebe. Další perfektní vychytávka, to je tenhle ten držák na folie. Sjedou mi dolů, já tu folii bafnu, rovnou si ji nasadím. Ale teďka tenhle ten zbytek folie, který tady mám, tak bych dost těžko orval nějak zpátky nahoru. Takže použiju hydraulickou funkci a perfektně se mi vracej. Mám zajištíno, záklapnu a jedu. Tandemová náprava u této soupravy. Nejenom podélná stabilita, vlastně nějak zvlášť nám neovlivňuje těžiště to, jestli vzadu vezu balík, jestli ho ovím, jestli ho tvořím, ale i příčná stabilita v kopcích a celková klidnost té soupravy při přepravě po silnici. Tak takovýhle balíky umíme díky třem nekonečným pásům. Další pomůckou, kterou tohle lisu máme, tak je odklápění horního víka, aby při ucpání průchodu jsme si zvětšili ten prostup, protlačíme hmotu. Další perfektní záležitostí je nastavení automatického odklopení nože nebo celého nosníku nožů, kdy před finální vrstvou toho balíku přestaneme řezat, krásně se nám ten obal spojí a balík nemá snahu se rozpadat. Samozřejmostí u tohohle lisu je izobas kompatibilita, aby jsme to byli schopni propojit s monitorem traktoru, po případě výběr ze třech variant monitorů, od základních až po velký displeje, aby se nám to fakt dobře ovládalo. Vzadu máme kameru. Celou dobu obsluha vidí proces balení, má možnost kontrolovat funkci. Další věcí, jsme schopni při ovíjení, když by nám praskla jedna folie, tak automaticky lis si přepočítá, zvýší počet otáček a vlastně zavineme to jenom na jednu, aby jsme nemuseli ten proces přerušovat. Za mě jako za obchodní oddělení, proč byste si měli koupit tento náš krásný lis? No jednoduše, za vaše peníze si kupujete velice kvalitní výrobek s dlouhou životností, s dlouhou zárukou, s izobas ovládáním, tandemovou nápravou, 32 noži, což je unikum na českém trhu, takže za mě můžu jenom vřele doporučit.
Tak přátelé, loučím se s vámi a těším se u dalšího dílu a třeba se sejdeme u vás se strojem od nás.